si zahrajeme Brawl Stars. Vedle mě je tady kamarád a možná do toho videa budeš mluvit také. Takže čau, já jsem Oliver Vaňka, budu natáčet na YouTube, budu youtuber a plánuju, aby můj kanál vznikl 1.1.2024. Takže jestli tady sledujete mojeho kamaráda, tak prosím podpořte. Jo? Díky. Že mě budete podporovat. Kára je Tomáš. Nechceš se s taťkou připojit? Si zahraju. Já už ho můžu konečně zase vylepšit. Já už to můžu kupovat. Ty máš Edgara? Já vůbec nemám Edgara, ale já bych sem rád taky hrál, ale mi to prostě se mi nějak sekl mobil. A proto budu hrát až 1.1.2024, protože mamka mi slíbila, že dostanu na Vánoce nový mobil, tak chci začnu být youtuber a s tím mojím sekajícím mobilem to by nešlo být youtuber. S blbou Nokia, co dostala naše firma od T-Mobile. Tak rovnou si zahraju s tím Edgarem. Bo já jsem si tam koupil ty věc. Kamo. To musíš hrát, kamo. Já mám hodně rád Edgara, to je můj nejlepší hráč. Edgar je mega dobrý, on prostě na ultimátku skočí a a je mrtvý někdo. No. To je fakt dobré. Je tu aj... No, kamo. 1, 2, 3. Ty se jmenuješ Záby? Zuby? Proč? Já nevím. Dobrá, máme tu dát. A nechceš se přejmenovat na YouTubeku na Šimon, jak jsi Šimon? Na YouTubeku asi... Kamo, proč odskočil? Co to je? Kamo, to odskočíš na hráče a dáš to prostě. Já vím. Kamo, proč odskočil? Já se tam bojím jít, já tam radši nepůjdu. Kamo, ne na Franka, ne toho má. On je mega silný. Ok, promiň. On umí rychle chodit. Jo, pojď. Toho dáš toho Franka, yes. A prosím, podpořujte mě, jo. Budu se jmenovat Oliver Vaňka. A s mezerou, jo. Oliver, mezera, Vaňka. Tak on měl 7, no. Tak... Škoda. Ale budu teprve youtuber 1.1.2024. Dobře, ty už máš 4700. Já už to mám tolik. Já to chci někdy dát až na ten poslední. A co tam dostaneš? Nevím. CEO of Brawl Stars. To by mi taky zajímalo. Player titla? Nevím. Můj taťka to třeba už má, počkat, třeba aj, to má tady. Kde si ještě toho Edgara pak vylepší. Ale ten ho sleduje tak gratuluju Šimonovi za 2 odběrateli. Sice to ještě není moc, ale dobrý začátek. Doufám, že tak bude pokračovat. A teďka zítra Šimone dáš 5000 odběratelů. A zítra miliarda. Ale kámo, musíš vydávat videa. Tak o to sbírám já. Někteří oni potom ruší odběry kvůli tomu, že moc často nevydáváš videa. Takže jak budeš často vydávat, tak možná ti to aj pomůže ty odběry. Protože pro lidi to je potom lepší a aspoň mají nabitý program videí, že jak se nudí, tak aspoň ví, co dělat. Víš? Například, jak jsem u taťka, já se nudím, tak mi taťka nedovolí mobil, takže není to dobré. Aha, no tak to radši tady skočím za ní. Jasně. To jsem taky udělal, ne Edgar versus Edgar, ale ty si ho dal, kamo. Já jsem radši. A máš tou... Chasey? Máš Chasey? Jo. Ještě 5 hráčů zbývá. Kamo, on za mnou furt bude chodit. Okay, tak
to rychle proběhnu, dobré. Ale ještě 5 hráčů zbývá a za tebou furt jeden chodí. No tam je jeden. Ten se bude bát přes ty zelené mraky. To je přímo ten Edgar. Ok, mám jít za ním. Bo teďka měl málo životu, aby ho možná dal. Jdu tam třeba. Jdu tady. Ok. To mi napadlo, škoda, že kámo, on neví teďka vlastně, kde jsi. A teďka už kde jsi, kámo. Kam, ale tak málo mu zbývalo. Já bych sem dal ultinu, já bych sem... A to jsem tam nestihl, víš. Myslíš? Kamo, dej si to. Co? No to. Ano. Máš tam nové místo. Ne, počkej, můžu ti nějakého vybrat? Pak. Ty máš IPM? No. Máš 21. Belu. Ok. Ty máš ty novší hráče, já dostávám furt ty starší ještě a to už mám 4000 něco pohárku. Ale tvůj teďka je strašně dobrý, on má 29 000 pohárků, že? Já můžu to nějak. On je strašně dobrý tvůj teďka. Je, no. A kolik her bude tak tohle video? Nevím ještě, třeba 3. 4? Myslím, že to bude lidi bavit. No. Aspoň 5. Jo. Kamo, prostě se usmívá, tak to je strašný blbeček. Jako směl. Kterého teďka bylo jasný nervtaju. A na koho si teďka šetříš? Bo já. Teďka nevím, a Já mám teďka na A tam- Letří. kamo, jestli myslím, jsem si dal Mortise. Já s ním neumím hrát. Já bych si dal Mortise. Ne. Mortis je podle mě taky dobrý. Jeden gen. Ona i vypadá podobně jak Edgar Mortis, jo. Takže vypadá podobně jak Edgar. Vůbec. Podle mě jo. Podle mě vůbec. Vypadá jak někdo z rodiny, jak Strejda z, nevím. Strejda se synovcem. Ti dám, ale primo. To nebojí. Teďka jsme na táboře v DDM. On je 613. A já jsem z 200, jo? No tak super. 6. nebo kolikata. A on je z města Třinec, já jsem z vesnice, jak se to jmenuje, Bestřice, to je kousek od Třince a naši rodiče jsou kamarádi. A jestli nevíte, kde je Třinec, tak je to blízko Ostravy ve Slezsku. A jestli neznáte Ostravu, tak máte smůlu. Už nějak nejde poradit. Kamu, kdyby jí střelit, tak je mrtvá. Oceán se tě nebojí. Posrána. Jo. Rer. Jako vždycky. A teďka No, co nějaké dostaneš? coiny bez tak. Ale možná Brawlera, už si dostal Brawlera. No, ale ne na rar. Nedostal. Škoda, že si nedostal Brawlera. Dostal jsem tam. Ems. Dostal jsem tam na hvězdičky. Tohle BB.
a Frank. Počkej. M si dej. Kamo, vylepš si ty. Ne, já si musím šetřit na Edgara. Na koho? Edgara si musím šetřit. Na Ed. Já chci mít úplně nejlepšího. Proč? Bo rád Edgara. Já rád Edgara. Já mám Ems. Já mám Ems a já mám z těch mojich brawlerů. Ok, tak já vezmu. Jak budu mít YouTube, jak budu YouTuber, tak jednou zahraju Brawl Stars a vám ukážu brawlery. Já mám Ems. A Aha, dobře. Jo, to je ten. A to hezky posral. To je ten z nejnovší a do toho stoupíš, tak ti ubere životy, ne? Nevím. Nebo umřeš. Počkej, on se za mnou ještě portne. Kámo, a zahraješ si potom duo? Ne, zahraješ si duo, ne? Duo. Tohle by bylo konec videa. Takže čau lidi. A zase příště. Tak čau.